Tak ahoj, já jsem Dana Rozlacová a to je kvalifikace na Blesky. Takže máme tady 12 kg osu a 5 kg na jedné i na druhé straně. Tak můžeme připravená. Počkej, ještě. Okay. Jedem. Jo, můžeme? Jo. Tak 10 sekund máš, jo? A začínáme 6 thrustů. Tak, místi, hop. A jdeme, hluboký, jo? 1, propínej to. Lokty. 2, 3, 4, 5, ještě jeden. Dolů, 6, propni. Dobře, polož a jdeme na kličák. 1, 2, 3, 4, 5, ještě jeden, 6, přeskoč. První kolo, super. Hezký. Pojď. Níž ten dřep. 1, propni. 2, hop, 3, 4, propínej to. 5, ještě jeden, pojď. Hop, 6, propni. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Super, ne? Znova, přeskoč znova. Druhý kolo. Tak pojď, a hluboký ten dřep, jo? Já, až dolů. 1, propni to. 2, ještě 1. Hop, 3, 4, 5, hop, Pojď. ještě jednou. Ještě jeden, poslední. Pojď, pořádnej, hop, propni, 6, super. Tam jde tyčinka. 1, teď ne. 2, 3, 4, 5, 6. Přeskoč, bokem. Super. Jeli skvěle, udělej si 3 ty thrustry, jo? Po 3. Pojď 3. Jedem. Hluboký ten dřep. 1, propni. To je ono. 2, ještě jednu pojď. Hop, 3, propni. 2, vydechni, jo, vydechni. Super, v pohodě. Vydechni. Po dvou, jo? Jdeme 2, pojď, jdeme 2. Jeden, hop. Pojď pomalu. 2, hop, propni. Super, 4 máš, za auto. Ti řeknu, jo? 3, 2, 1, teď, pojď, 2. 5, propni, ještě jeden. Poslední, Hop. pojď. Hop. Super. Super. Pojď, máš půl minuty. 1, 2, 3, 4, pojď, 5, pojď ještě jednou. Ještě jednu, pojď, sounož, hop, super, máš minutu, jo? Minutu rest, 4 kola máš. Jdeme přední dřep, angličák, jo? Super, vidíte.
Nejsi nějaký trastrénový, co si jako... Traduje. Vždycky si přidala. Jiří, nelez nám do toho záběru. Dobrý. 20 sekund. Já myslím, že to nějak... Tak, přední dřep, 6 předních dřepů začínáš, jo? Připrav se, já ti řeknu. 4, 3, 2, 1, teď. Hluboký ten dřep, 1, 2, propínej to, 3, 4, 5, propínej to, 6, dobrý. Jedna, 2, 3, 4, 5, 6. Super. Vydechni. A jdem, pojď. Hluboký ten dřep, jo, Diana, pojď dolů. 1, 2, 3, 4, vysoko lokty. 5, ještě jednu, pojď. 6, super. 1, pojď. 2, 3, 4, 5, 6. Pojď. Přeskoč, sounož. Paráda, vydechni 10 sekund, řeknu ti, jo? Druhý kolo. Jdeme na třetí. 3, 2, 1, poslední 2 minuty, pojď. Nadechni a jdem. 1, níž, 2, pojď, 3, super. 4, Pojď, 5. Dolů. 6, super. Minutu a půl máš, pojď. 1, 2, Ne. přeskoč. 3, 4, 5, ještě jeden. Hop. Ještě jeden, hop. 6, super. Pojď a poslední minuta, napal to, na nic nečekej. Jedem, pojď. Pojď. Hluboký ty dřepy, jo, Jan, pojď. 1, až dolů. 2, 3, to je ono, zaber. 4, 5, pojď, níž. Poslední, jednou. pojď. Hop, to je ono, zaber. Super. Pojď, půl minuty máš. 2, 3, pojď, 4, 10 sekund. 5, pojď. Hop, skoč. Ještě jeden. Pojď ještě jeden. Skoč. Pojď. Skoč. Fajn. 5. Byla škoda. 11. Úplně přesně na opakování